I'm not sure if you hear it well from your device, but this is like stereo for real ears. Wow, I've never heard them so loud. It's really so, so loud. Okay. Come on. Go on. Tak z etapy, která začala ve vedru, tak se stala etapa velice deštivá. Mám teďka nějakých 100 km a z toho jsem tak třeba 50 v dešti. A teďka už mám i trochu energetickou krizi, trošičku. Jede se hodně v lese, prostě mimo civilizaci. A teďka čas trochu se oblíknout a dát posledních 70 km. Jako mi to nevadí, já jsem s tímhle v pohodě, já mám rád dešť, ale potřeba se na to nějak zareagovat. Dnešní etapa je za mnou. Vyšla mi hezky. První polovina byla taková jako vláčnější po včerejšku a druhá polovina se mi jela jako vyloženě výborně. Girondin Bordeaux, známý fotbalový klub. Slunce známe všichni. Takže dnešní etapa super. Dobrá regenerace po včerejšku. Jsem spokojen. Měl jsem, ten déšť mě strašně krásně probral. Mě pomáhá déšť, já potřebuji teplý déšť.